Jo, snít. tak to je jasné. Má to potahá. Picka. Tak chas. Tak se měj, no. Jsem mrtvej. Zdravím všechny, tady je Melfice ZT a vás vítám u 67. části z naší gameplay série na hru Escape from Tarkov, opět s Endym. Ale já jsem Schwartz. Já taky, braho, jelikož jsme chudé, dáme si dneska opět soutěž, já vás Endy na faktorkách, připojili jsme si opět nějaké ty zbraně, oba dva je budeme mít stejné, stejně tak náboje i zbroj. A jediná změna oproti minulé soutěži s Endym bude taková, že každý půjde svojí cestou a pokud se potkáme, střílí se bez slitování. Jo, jde se na to. Ale to už jsme si nedomluvili. Drž obou jeden! Tak bruchu, ti vyšu good luck g. Au. Na tobě ne. Tak co to je? A jelikož je to soutěž, ne? Takže bychom měli o něco hrát. Já tam mám 4000 rublů, tak jak víš co, třeba o dvojku. Jsme se vsadili už co. Tak, vlou to. Tak chas. Tak čau. Uch. Čo, tady je to tvrdý deska. Jsem mrtvej. Mhm. Tady někdo je. Nějaký dušinec pode mnou. Jsem ho proběh jak něčí frajer. Pičo, já jsem se holek. Vole. Tak co jindy, zabil jsi s někoho? Ne. To je v piči. Tak tentokrát tady ten luxusní kalibr. Jo. Zase AKčko. No, pojď mi brachu. Pojď mi na ryby. Co, jsi ready? No jasný. Jo, pes, oh boy. Jdem na to. 40 ranej, brácho. Jsem po něm? No, teď kdo ho zabil, ale. Nevím. Jo, já. Pecka, já mu pronikl, brácho. Jo, je ty sráči, já jdu pryč. Jeho gír nechci. Další mrtvej. Co? No, jdeme. Jsi zbláznil, já stejně musím vyhýlovat a chás, já jdu doprava. S Mouzinem, týpek. Měl něco pěknýho. Mouzina se SNBčkem. Kope jako prase. Mám tam jít za tebou? Jo, jsem mrtvej. Ou, pecka. Neříkej mi, kde byl, jo? Já to nesmím vědět. No, tady je mrtvolka. Já si radši přebiju. Prostě Endy to nezvlád, víš co? Já se o to postarám. Já vůbec nevím, kde si chcípnu. A to je další týpek. Žer granát, srač! Jo, mám dalšího. Vole, bych nečekal. Ků, ale vezmu si to jeho helmu už co, když už Endy umřel, tak stejně mi to nepomůže. Kolik tam máme? Kurva. Co bych nechtěl? Mě pak dohánět, vole. Au. Ale já jsem dneska tvrdý, ale... Jasně. Au. Hej, já už mám na zaplacení, kdybych prohrál. Pěcky. Jsem našel 4, vole. To nechci zažít. Oh boy. Tam borci možná bude další díl, ale.
Sbírám money, sbírám ten cash, víš co. Tady seš ty vole, asi jsem tě našel. Neschytal jsi to nahoru do Joe? No já myslím, že jo. Já si myslím, vole. Tak už jsem tě našel. Ale někoho ještě tady. Někdo tady peláší, vole. Co? To je laser. Ne! Ne! Ne, náboje! Počkej. Pojď sráči, pojď. Je po něm, vole. No, ale to byl skav hráč. Pecka. Nebo jestli to byl skav, to už nepoznáme, no. Bohužel. Tak já jdu domů, jestli tam dojdu. Pecka. Drž koule. Jo? Radši ne. Já už jsem bez nabu, já jdu domů. Kurva. Kurva, ne! Ne, mě zabil skav, pecka. Je to 2-1, no, bráchu. A víš, čím to je? Protože já jsem tvrdý. Jo? O jo. No, teď pipík, vole. Luxusní Luger CCI. No, to je nahned, no. No, tak to budou tak 3 PMCčka ušku. No, že je. Ne. No, možná 4. Dej tomu šanci. Jo? Jdeme. Tak jo, tak čau. Tak čus. Pičo! Jsem tam potkal dva, víš, co jsem mi pozdravil a jsem dead. Tak co ti je? Ani jeden kill. 12 hitů. Luger CCI, no. Ale já nechci zomřít. Tak jo, se mě takhle, že hodil flash z toho, jak jsem do něj začal střílet. Tady sprintu o život, jak kdy je byl? A nic se tu neděje. Hej, tady je to chudé. Pak mě tady vylízká skáv, ne? Dobrý, skáv mrtvé. Co? Další. Další dva, tři. Kurva, kolik je tady skavů? Já nechci umřít. Další skáv mrtvé. Save me. Ale to jsou skavové, to se nepočítá. Tady furt jim střílí s tím mouzinem, vole, já ho jdu vyndat. Teď jsem sundal dva skavy, jsem tě myslíš, že se bojím nějakýho týpka s mouzinem. No bojím, protože jsem si tady kleknul a čekám, co bude. Furt nějakých já ty pětucha po tu pir, vole, tady furt melou. No, taky gnída, ti dám, pojď sem. Ale já to potřebuju ty náboje na PMCčka, na prdele, ne na skavy! Jsem to přežil, ale to se počítá jako jak? Jako že jsem prostě... Jako nic? Nedal si nic? Já jsem zabil ale 6 skavů, to už se může počítat no, jako půlka PMCčka. 6 skavů jako půlka PMCčka, ne? Nebo aspoň čtvrtka. Ne, ty sám hraješ to jak skaf, vole. To jo, když jsem tady sprintoval jako největší fraj. 100 lidí bych ti dal pajdu jako bokem, víš co? Že bys mě nechal vyhrát. To ne. Co? Nějaký úplatky na mě nefungujou. To prosím tě, vole, s tím tracer round si netrefíš ani havrana, vůbec nic, brachu. Jo? A myslíš, že ty jo? Běž si zahrabat, vole. Jo? Tvrdej. Full auto, čau. Hej, tady bloknu oba dále. Ty vole. To byl hráč? Výborně. O? Tak to jo. No, tak se měj. Jo, já jedu jiný bomby. Co? Tady to je nějaký typek přes zdi. Je po něm. Do prdele!
Já už jsem mrtvej. Co? Jak je to možný? No to bylo nahned. Týpek se se mnou nesral. Ještě zabil jsem dva. Co si děláš prdel, já tady to krvácím. Dobrý. Dneska další mrtvej, ale já potřebuju furt to pěvřičko do prdele. Jsi to tady zase všechno zabil a já tady zůstanu na ocet s nějakýma skurvenýma skavama. Co? Tady někdo je mrtvej. To seš ty. Tady je taky někdo mrtvej, nějaký PMCčko. Takže už vidíš moji mrtvolu, jo? No. Pěkná, co? No to je sexy, no, ale tak co, co s tím teďka? Zrovna u tý mrtvoly jsem slyšel nějaký kroky, nějaký dupec. A já mě došly náboje. To je můj gun. No to si vemu, ne. Bylo to chulý, no. Snažil ses. Ale teď už mám dost kavu na to, aby se to počítalo jako jedno PMCčko, ne? Jako jo, asi jo. No, můžem to tak brát, borci, co? Asi jo. Takže to máme 4-2. No to je dobrý, ne? No to nevím, jako. To je akorát. Jestli bych se s tím cítil. No já se jeden s tím bombi. Cítím. Jako dobrý skóre, brahu. No, držíš se. To by to nějaký PMCčko, no. No to nevím, jako. Ahoj, nech mi něco taky, jo. Dej mi šanci, jo. Těch 10 skavů, ty vole, každý raid. Tak, máme luxusní MQ, jo. Originál, jo. Luxus Warmage, a jde hned vyběh, aby měl kill. Ty vole. Já jsem mrtvý. Tak dělej, běž tam a dej si ho. Pojď mi. Máš šanci zařadit, srač! Dobře. Někdo po mě vystřelil. Jsem mrtvej. A jelikož jsme měli taky rychlý raidy, tak jsme si rozhodli udělat poslední a dát Andy mu ještě jednu šanci. Co Andy, cítíš se s Gizelkou a Vulkánem, jo? Jo? Jasný. Tak to je jasný. To je sedma popota. Picka. Tak chas. Tak se měj, no. Jsem mrtvej. V klidu. Klidu. Co tam házíš granát, vole? Ty pičo, týpek se toho nebál, vole. Jelikož Andy odmítá zaplatit, mysleli jsme pro něj menší trest, ze kterého může vyváznout, ještě neví o co jde. Jo, připravil jsem si dvě taštičky. Jo, Andy. A v jedný máš Makarova s 8 nábojema, v druhý máš Makarova se 3 nábojema. Tu můžeš se bránit, já po tobě budu házet samozřejmě granátky, jo. Když přežiješ, tak budeš dobré. Počkej, takže to je jeden back. Počkej, ne! Vrať to! Ty vole, on to teď vidí. Ty sráči tupej! Teď jsem to nelutnul. No já si myslím. Tak, a můžeš si vybrat jednu z těch dvou tašek. Tak vyber si jenom jednu. Tady tu už jsem si ošahal. Takže si ji srčneš teda. Tak, to co tam najdeš, tak si nech a můžeš po mně střílet, nemám žádný armor, nic. Když mě zabiješ, tak je to tvoje, jo? Já nemůžu střílet, budu jenom házet granáty. Tak jo. Ne, jo dobrý, Počkej. Já neumím zacházet s granátem, když ho máš v ruce. Dobrý. Tak. Můžeme? Aha. Tak teď.
ty vole, on to fakt přežil, ten sráč. Ej, on jde po mně, ale. Pojď. No pojď. Ty vole, on je za mnou. Ne, ne, ne. Ty vole, Andy je tvrdý. Chcípni, sráči. Ty vole, on mě nice. Fakt dal. To je sráč, běž do prdele! Na poslední kulku. Já jsem dobrý. No to nevím, sráči. Dlužíš mi 20, jo? Ho? A ti nedlužím, já už jsem vydlužený. To je jasné. Díky vám všem moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, koment, a pokud jste nedali oběd, tak určitě zvažte. A do další části, zatím čus, borci.